recebendo. E aí você dá uma não? Você vai ter que pode ir para o jeito de to si rukouhlej záběr, takže jo.
Jak to bude doostřovat, protože na chybí dáme. Ale je fajn, že to je vidět až nahoru, takhle. Slyšel jako úplně objektiv. Čeráka! No, to je tak. Viděl na hodečku, no. Nahoru objektiv. Jako je s tím strašná prděl, ne? Čeráka.
Stíneš to do 2 minut, Matěj? No. Stíneš to do 2 minut? Jak to děláš? Tady nebo jiného, tak stejně začíná se tím.